Dobrý den, kluci a holky. Připravte si prosím český jazyk a k němu dnes i nůžky. Než se podíváme na nové učivo o větě, můžeš si připomenout a zaspívat si naši písničku o abecedě. Po skončení videa si můžeš řazení slov a písmen vyzkoušet i v online cvičení. Odkaz najdeš pod videem. Teď si zopakujeme, co je to věta a nově také se naučíme, jaké jsou věty, druhy vět. Věta je krátké sdělení, které se skládá ze slov. To sdělení může být ústní nebo písemné. Věta vždycky začíná velkým písmenem a končí tečkou nebo otazníkem nebo vykřičníkem. Podle toho taky větu poznáme od jednotlivých slov. Dnes se naučíme, že existují čtyři druhy vět, a to věta oznamovací, tázací, rozkazovací a přací. Oznamovací věta zkrátka něco oznamuje. Začíná vždy velkým písmenem a končí tečkou. Je to například věta, dnes je pondělí. Naproti tomu tázací věta sice začíná taky velkým písmenem, ale končí otazníkem. Tázací větou se vždycky na něco ptáme. Je to například věta, máš rád zmrzlinu? Pokud tu větu vyslovím nebo přečtu, tak na konci zvednu hlas. Rozkazovací věta něco rozkazuje nebo přikazuje. Začíná velkým písmenem a zpravidla končí vykřičníkem. Je to například věta čti na hlas. A poslední věta je věta přací. Ta vyjadřuje nějaké přání a často začíná slovy ať, kéž, nechť, aby, kdyby, abys, kdybys, podle toho ji poznáme. Začíná velkým písmenem a končí vykřičníkem nebo i tečkou. Je to například věta, ať se ti daří. Teď si připrav pracovní sešit na straně 14. Kde si společně přečteme rozhovor mezi Maxipsem Fíkem a Ájou. Ukazuj si se mnou prstíkem pořádku. Co čteš, Fíku? Čtu si pohádky. Je tam nějaká pěkná? Pohádka o hloupém Honzovi se mi líbí, jak šel do světa. Kéž bych mohl jít taky do světa, Ájo. Umíš už napsat všechna písmenka? Umím, dokonce krasopisně. Tak mi napiš tady na bok, pozor, Fík mluví. Pastelkami podtrhněte v ukázce druhý věd. Oznamovací věty zeleně, tázací modře, rozkazovací červeně a přací hnědě. Tak doporučuji tady v tom zadání už si to označit, takže oznamovací věty zeleně, tázací věty modře, rozkazovací věty červeně a přací věty hnědě.
Tak a budeme teď číst o Maxipsovi Fíkovi ještě jednou a zkusíme si i podtrhávat věty. Co čteš, Fíku? Vidím na konci otazník, takže nemusím o ničem přemýšlet. Bude to tázací věta modrá. Čtu si pohádky. Fík oznamuje, že si čte pohádky. Oznamovací věty jsou zelené. Je tam nějaká pěkná? Na konci je otazník, takže určitě to bude věta tázací. Pohádka o hloupém Honzovi se mi líbí. To zase Fík oznamuje. Takže zelená věta oznamovací. Jak šel do světa? Zase oznamuje. Kéž bych mohl jít taky do světa. A jo. Pozor, tady si všimni, že začíná tahle větička slovem kéž. A my jsme si říkali, že slovo kéž je často na začátku věty přací, takže ji označíme pastelkou hnědou. Umíš už napsat všechna písmenka? Tak, vidím, že tam je otazník, takže použiju modrou barvu. Umím dokonce krasopisně. To oznamuje, takže použiju zelenou. Tak mi napiš tady na bok, pozor, tady tahle větička bude rozkazovací, protože tady je napiš, tak mi napiš tady na bok, ona mu to, on to rozkazuje. Takže ta bude červená. Pozor, Fík mluví. Tak, ta bude taky červená, protože tam je slovíčko pozor. Máme si dát na něco pozor. A teď si v pracovním sešitě nalistuji stranu 50. To je úplně poslední stránka. A vedle strany 50 začíná příloha, která se může rozstříhat. A my si dnes odstřihneme první část a to je právě tady tahle horní část stránky, kde je napsáno věta oznamovací, rozkazovací, tázací a přací. Vy si to rozstříháte na jednotlivé listy, lístky a někam si je schováte, protože my je budeme často při procvičování používat. A poslední úkol dneska bude v písance, a to na straně 16. Dnes nás čekají další čtyři řádky. Pozor, jak se připojuje písmenko O k ostatním písmenům. Pro jistotu předvedu. Tak. Písmenko O má jenom malinkou ručičku nahoře na připojení, takže si to dobře pohlídejte, ať se vám následující písmenko pak dobře připojí.